základní škola bratří Fričů v Ondřejově. Nachází se na náměstí 9. května vedle kostela. Zakladatelé školy jsou bratří Fričové a založili je v roce 1836. Je to škola pro první i druhý stupeň a je v ní přes 200 žáků. Dojíždí sem i spousta dětí z okolních vesnic. Ředitelka místní školy je Eva Štosová. Kostel svatého Šimona a Judy původem románským se nachází na náměstí 9. května hned za školou. Jeho vznik se datuje do první poloviny 14. století a před kostelem stojí socha svatého Jana Nepomuckého z roku 1796. Konají se zde různé pohřby a mše. Vedle kostela svatého Šimona a Judy stojí místní barokní fara, která se nachází na náměstí 9. května s číslem popisným 7. V areálu fary se nachází také hospodářské stavení, chlévy, stodola a pozemky vymezeného areálu. Pizzeria Pietro se nachází na náměstí 9. května a je zde od roku 2005. Mají zde bohatý jídelní lístek a mnoho velmi dobrých jídel. Proto má pizzeria hodně návštěvníků a hodně z nich si ji chválí. Je zde až 40 míst k sezení a když je venku hezky, tak si můžete dát jídlo na zahrádce, kde je dalších 35 míst. Večerka stojí na náměstí 9. května pár metrů od zastávek. Navštěvují hodně lidí, mladší i starší, protože mají dobré ceny. Hodnocení mají dobré až 4,7 hvězdiček a to se vyplatí. Otevřeno mají každý den i o víkendu. Budova lékárny stojí na náměstí 9. května s číslem popisným 53. Lékárna nabízí možnost nachystání vašich léků či volně prodejného sortimentu předem. Objednávku můžete provést telefonicky přes SMS nebo e-mailem na uvedené kontakty lékárny. Otevírací doba je každý všední den od 8 do 13 hodin, jen ve středu je to od 13 do 18. Tato budova sídlí v ulici Průběžná a je rozdělená na dvě části. První část budovy jsou třídy pro první A a pro první B. V druhé části budovy sídlí dětská doktorka. Mají tam otevřeno každý den od pondělí do pátku. Hodnocení mají výborné, celých 5 hvězdiček. Hvězdárna byla založena v roce 1898 Josefem Janem Fričem. Výstavba ale začala až v roce 1905. Frič daroval hvězdárnu státu v roce 1928. Hvězdárna žije ve výšce asi 500 metrů nad mořem a celý areál se rozkládá na ploše o 30 hektarech. Z části je plocha využívána jako sad a dendrologická zahrada. V roce 1967 byl na observatoři instalován dvoumetrový zrcadlový dalekohled, který se teď jmenuje Perkův a je největší v České republice. Hvězdárna se zasloužila za objev několika stovek meteoritů.